Zdarek si mě, dámy a pánové, vítám vás u druhé části tréninkového videa. Máme 14 dní před soutěží, já jsem kecal co, jak, proč v předešlém videu. To teďka tady někde naskočil odkaz na to předešlé video, takže se na to podívejte, kdo neviděl, a my budeme pokračovat. Jeli jsme pouze bench, do těžkej kvach, pak na pumpy, teď ten hrudník nám dojede. Pojedeme super série, takže se pojďte dívat. Bude to super. Jedeme super série, prostě bude to super. Pojedeme dvě série, bench na multipresu s hlavou nahoru, s tlakama na stroji, potom hlavou dolů, takže kurva ty. Dáme si nějakou adekvátní váhu, samozřejmě trošku těžší. A jedeme to do práska. Co bolí, to roste. Super série jsou potřeba, uzvlášť v dietě. Ať to fakt napráskáte. Tak, zaber peťulku. Dáme tam o kostičku míň. Přiznám se, že mi je trošku na zvracení. Včera jsem sežral asi nějaký chycený maso a půlku dne jsem včera skončil na záchodě, jo. Strašně, ty vole, jsem proplavával. A válka je horší. Teď mi je trošku na zvracení, asi z toho nakopávače, nevím. Ale to musíme dát. Kvalita, vole, vidíš tu kvalitu? Kvalita za rozumnou cenu, vole. Za 3,60. Přesně tak. S kuponem. Nějak to těžkne. To je tempo, vole. To je tempomat. Jde na tempomat. Bolí. Pojedeš na
Jste hrát? Jo, jo. Čau, si jasné hrát? Tak to slyšíte. Tam tapuj. Tak, teďka nepůjdeme s tlakama, půjdeme s motýlkem, jo? Ve dva odložení a motýlek, jasně, jasně. Motýlek, to pak na mě najedeš. Motýlka já necvičím vůbec těžkýma váhama. Motýlka, když už jedu motýlka, tak pak jedu lehčí váhy, 100% technika, podložení, kontrakce a tak dále. Uvidíte sami. Tak, naštěluj se. A jak říkám, žádný vymýšlení těžký váhy, ale pěkně procítit s technikou. Klub. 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 Perfekt. Tady to cítím prosím. Kozy už napumpli a kráva, a potom to je. Tak, pojďme tady. Našteluj se. Jsem ready. Tak, pojď. Hop. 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 Bojuj, ale dělej. To je ono. To je ono. Hop. Hop. Pěkně zatnou, to je ono. To je ono. To je Herakles, kurva. Má dobrýho trenéra, to je jasný. To je ono. To je ono, perfektně. Super. Tak a půjdeme na posled, nebudeme zdržovat. Dneska s náma měli cvičit i drzý čert a počítal jsem, že přijde vysedou prsa a vysral se na to, chuligen si jeden. Posledné, po druhý. Jo. Tak, pojď. A jeden.
Hop. Hop. Bum. Bum. A jedem. Bum. Hop. Hop. Holotrop. Hop. To je ono. To je ono. Bomba. Bombos. Pelikáno. Perfektně. Tak po zajtrce, jedem. To byla turbína. Uberu si váhu, abych se nezranil. Dobrý. Kámoš přijel až 85 km zdaleka, čo si taky strašně vážím. Že někdo jede za takovým blbem, jak se běhá takovou dálku. Kámo, prostě nemáš srdce, vole. Nemáš srdce, prostě. Neměří do té hovku. Tak. Podíváme se, jak to pracuje. Zamachrujem, jo. Prostě jsem čurák, co jen machruje, rozumíte? Jak psali někteří hejtři pod posledním videem? Proč jako cvičíš bez trička, vole, potřebuješ furt machrovat? Potřebuji. Tak. A jak bager ze spodu nachystat? Víte, jaká je výhoda nosit červenou čepici? Že nejde tak moc vidět, k sobě ladíme. Že jste červený jak rak, vole. Pojď. Tak jdem, hop. Hop. To je ono. Pěkně procítěně, pěkně ten hrudník cítí. Tenhle cvik. Tenhle cvik není vůbec vytahání vám. Ta svaly, jste to rozlušený. Ale pěkně o technice, o procítění. Nebo ne. Pojď na to. Vůbec to není o tom, si tam brzknout nějakou těžkou váhu a párkrát to vyzvihnout. Dát nějakou adekvátní, ne samozřejmě lehoučkou, adekvátní. A valit, procítit to pěkně, to protáhnout. Jak s ženskou, pěkně to protáhnout. Na hrudník, ještě něco, tak tam zapojíme i trochu prsa. Však uvidíte. Tak, pojď. Podivný dědík si, co se jí zvěl.
čekáme ty pleště. Pojď, prstem je nahoru. Teď dýchám 25. A jedeme. Vzkaz pro Pepču od Tomáše Lukáša, se teďka omlouvám Pepču, nevím, jak se jmenuješ příjmením. Každopádně s Tomášem Lukášem je strašně těžká domluva. Ale ty mi napíš a někdy jsem dojít do fitka, zacvičíme, bude sranda. Vím, že mě sleduješ, že vždycky chválíš hudbu z fitka. Přijed někdy, zaboucháme, bude prdel. Dokoliv z vás samozřejmě může, kdokoliv. Hlavně hejtři. Já bych se zapřečel jen raději. Bych viděl, jak jsou přeci lepší agent než já. Tak pojď. Hází na namakrované pohledy, tak já už kurva nevím, jak se mám tvářit, vole. Tak ale to je pravda, ale. Mě vypadá jak Machirek, vole. To je pravda. Třeba se mám chodit takhle, vole. Ale víš co, však to je, když mám někdy mě, nebo ne, rozličně, ale někdy nějací jiný melou. Teďka třeba David Nemec, znáte ho, ten, když jsem ho viděl poprvé, tak říkal, že v mým věku nebo kdy vypadal jednou tolik jak já. No, jo. Teďka tady byl ten Baltazar, ten taky říkal, že v 25 vypadal trošku líp než já, vole. To je v piči, vole, každý vypadá líp než já. A nemyslíš si Baltazare, jako já jsem držel hlupu a přišlo mi to trošku divný teda, jako. On byl na tým, on byl na tom sprintu s tím psem, vole, tak Slovák, těch aklí. Ten říkal, že v 25, on tady byl teďka, mimochodem dal mi strašně dobrý burákový máslo. Ale on říkal, no, v 25 jsem vypadal trošku líp jak dělal. Válka je dobře. Ale jako takový keci k tomu patří, víte co, nesmíte to brát moc osobně. Nechápe to, že jediné věc. Jako ono i toho Davida Nemeta bych chtěl vidět. Jak vypadá největší formě líp jak já. Mně se líbí, že to vždycky každý řekne. A neukáže fotku nebo tak, vole. Když člověk vypadá někdy fakt brutálně, proč z toho nemá fotku, ty vole. Třeba ten Baltazar nebo David Nemet. Válka roč. Tak pojede, na to se. Pumpovačky, pičosračky, blátotlačky. V následujícím videu budete moci vidět, jak odejdeme tricák. Potom asi jenom lehonce, břicho a pozování. Takže se ještě máte na co těšit. Hele, zatím se mějte, dejte lajkos, odebírat, podpořte mě a pojďte do piči. Ahoj.